in the Czech Republic and Europe a v Evropě know where their power is. Musí vědět, kde je jich moc. Let the church know how you can defeat homosexuality. Jak můžeš zvítězit nad homosexualitou. Let the church in the Czech Republic know how you can overcome immorality. Jak můžeš zvítězit nad nemorálností. Let the church in this land ať církev v této zemi know how you can overcome apostasy. Jak můžeš překonat odpadnutí? Because he's saying, protože říká, that when Jesus finished his ministry on the earth, když Ježíš dokončil svou službu na zemi, he told the church, tak říká církvi, that I have overcome. Já jsem zvítězil. I have overcome. Já jsem zvítězil. Meaning, a tím myslí, Jesus has defeated the sin of this world. Ježíš porazil hřích tohoto světa. And now he's telling us a nyní nám říká, that those who keep their garment, ti, kdo uchovávají to roucho, if you keep your garment fine linen, bright and clean, jestli to roucho uchováš jemné, zářivé a čisté, you also, tak taky, like the ones of Sardis, the few people, jako těch pár lidí ze Sard, that you also, že ty také, will be an overcomer. Budeš vítěz. You will, when you wear this garment today, když máš tohle roucho dnes, righteousness, spravedlnost, righteousness, spravedlnost, when you wear it today, když máš spravedlnost, you will overcome the sin of this world. Tak zvítězíš nad hříchem tohoto světa.